Okay, last name is City. We are back. Okay. Nice. Já mám až vlastního Pokémona. Jsi použil hečko, viď? Ne, osmo. Finally got a kill. Nice man. Nepoužívajte granáty, prosím tě, dobré? Nic jednáho. Tohle vyrovná toho prvního. Tak já jsem chtěl nějakého pořádného Pokémona, víš co? Tak to bude na Facebooku prostě. Training s týmu. Takže se dámy a pánové, já ty nepoužívají.